Karlovarské krajské nemocnici jsou od středy 14. října pozastaveny operace. V chebské části to bylo ještě o 14 dní dříve. Lékaři odoperovali jen objednané pacienty onkologie a dětského oddělení. Ze 6 operačních sálů jsou využívány nyní pouze 3, a to na akutní zákroky a sekce porodnice. Co se týká Karlovarské krajské nemocnice, tak nejsou limity technické, ale jsou především personální. To znamená, většina opatření, která jsme přijali, se týká personální oblasti. Jde v první řadě o zastavení plánovaných výkonů, kdy personál anesteziologický, který je na operačních sálech, dneska vypomáhá na OARIM a případně na jednotkách intenzivní péče, kde se starají o covidové pacienty. Samozřejmě s tím se omezil i provoz operačních sálů, nicméně v tuto chvíli stále zachováváme intenzivní péči. Jinak, co se týká oddělení, tak je tady určitá i personální restrukturalizace, kde jsme požádali jednotlivá oddělení, aby vyčlenili lékaře a sestry, kteří mohou být v případě potřeby použity při péči o covidové pacienty. Zároveň v tuto chvíli se snažíme uvolnit k některé kapacity, například v Karlových Varech jde o kožní oddělení, kde bychom ta lůžka chtěli použít právě pro hospitalizaci pacientů s covid. A požádali jsme také o mediky, ti by nám pomohli především, co se týká takzvaného třídění pacientů, triáže, kdy v podstatě opět by tady vyrostly ty vstupní stany, kde by se určovaly, zda ti pacienti potřebují nezbytnou péči. Běžně se například setkáváme s tím, že jeden pacient přijde v doprovodu dalších 3 osob, tak jim vysvětlit, že není vhodné, aby v tuto dobu vstupovali do nemocnice v tak velkém počtu a podobně. A zároveň jsme požádali i střední zdravotnické školy o pomoc, kdy bychom studenty posledních ročníků mohli použít například pro základní zdravotnickou dokumentaci, kde je potřeba vypsat například do formulářů jméno, příjmení pacienta, takové ty běžné úkony, což by samozřejmě odlehčilo kvalifikovanému zdravotnickému personálu. Kapacita nemocnice pro léčení lidí s covidem se postupně naplňuje a tak jsou v záloze další postupy. Co se týká urgentní péče, tak tam opravdu přibývá pacientů a blížíme se k situaci, kdyby mohlo dojít k naplnění té kapacity. Samozřejmě, pokud by k ní došlo, budeme se snažit ve spolupráci s ostatními zdravotnickými zařízeními najít umístění pro takové pacienty. U těch, kteří nevyžadují urgentní péče, je ta situace trošku jednodušší. V zásadě na covidové lůžko pro takové pacienty můžeme přeměnit víceméně kteroukoliv postel v naší nemocnici, to samé v Chebu, a tam to asi problém není. Řeknu, pokud bychom se dostali úplně do krizového stavu, tak pro tyto pacienty jsme schopni vyčlenit 150 až 200 lůžek, ale samozřejmě bude to na úkor péče, která není urgentní. Samozřejmě ta urgentní medicína musí jet dál bez ohledu na to, co se bude dít ohledně covidu. Kvůli nedostatku personálu musela Karlovarská krajská nemocnice přistoupit k tomu, že zakazuje čerpání dovolené zdravotníkům na dobu delší než 2 dny. Povolují se pouze jednodenní, maximálně dvoudenní dovolené na vyřízení osobních věcí. Ke 14. říjnu zemřelo od začátku září v chebské části 16 a v karlovarské 14 pacientů s covidem. V den, kdy budoucí koalice Zlínského kraje podepsala memorandum o spolupráci, podepsal stávající hejtman Jiří Čunek kupní smlouvy na pozemky k výstavbě nové nemocnice. Antimonopolní úřad navíc rozhodl, že Zlínský kraj nepochybil při výběru projektanta, proto by mohl projekt podepsat ještě předtím, než svou funkci ve vedení kraje opustí. Já jsem teď celou tu záležitost předal právníkům, aby k tomu dali stanovisko, protože tento projekt nepodléhá pouze libovůli hejtmana, ale především podléhal dříve rozhodnutí zastupitelstva, posléze rozhodnutí rady, a teď už jsou tam určité smluvní závazky na obou stranách a právníci musí říct, jak na tom jsme. S tímto jednáním však nesouhlasí Piráti v čele s budoucí náměstkyní Hanou Ančincovou. Podle ní by měla o budoucnosti nemocnice rozhodovat až nová koalice. V první moment jsem byla naprosto šokovaná zjištěním, že pan hejtman nepočkal na základě odborných dat. Teď budeme muset nejprve řešit problémy, které zde pan Čunek zanechal, a až poté se budeme moci soustředit na další záležitosti. Vzhledem k tomu, že úkolem nového vedení kraje bude v první řadě řešit situaci koronavirové epidemie, považuji to za políček nově vznikající koalici. Podobný názor má také místostarosta města Kroměříže a krajský předseda Pirátů Vratislav Krejčíř. Podle Jiřího Čunka však byl podpis pozemků oprávněný. Jejich hodnota by se totiž výrazně snížila. Kdybych to neudělal,
tak pak ti, kteří mě teď kritizují, že jsem to udělal, by mě zažalovali a podle mě po právu. To znamená, bych mohl být příště souzen za to, že jsem kraj poškodil o mnoho milionů korun, protože spíš bych řekl o desítky milionů korun, protože tržní hodnota toho celého pozemku je násobně vyšší než jenom jednotlivé pozemky rozdělené. Piráti však už dlouhodobě poukazují na nutnost pořízení oponentního posudku na výstavbu nové nemocnice a apelují, aby se politici rozhodovali na základě tvrdých dat, nikoliv na základě svých domněnek. 14. října se uzavřely základní školy také ve Středočeském kraji, poté co se pedagogové připravili na změny ve druhých ročnících, které se měly ve školách po týdnu střídat, nakonec museli během pár dní připravit distanční výuku také pro první ročníky. I když si podobnou situací na školách prošli už na jaře, kvůli komunikaci ze strany vlády si znovu pořádně mákli. Sotva jsme všechno během pátku nastavili a připravili, což vlastně zabralo celý pátek a byl to neskutečný schon, protože rodiče potřebovali, abychom s nimi komunikovali, potřebovali informace. A sotva se nám to podařilo nastavit a rozběhnout nějakým způsobem, tak se zase v pondělí úplně všechno změnilo a to je naprosto špatně za nás. Na školách tak museli kompletně překopat rozvrhy, domluvit se s rodiči a připravit výuku tak, aby mohla probíhat po internetu. Právě v tom často pomohly také obce, které po zkušenostech z jara pomohly školám zajistit vhodné technické vybavení. Víme, že máme několik rodin, které jsou na tom třeba ekonomicky hůře, a nemohou si dovolit ani počítač, ani notebook, nemají třeba i připojení k internetu. Takže my jsme se domluvili se školou, město uvolnilo z rozpočtové rezervy peníze a získali jsme sponzorský dar, takže pro školu jsme byli schopni uvolnit 9 notebooků a 15 PCček. Stejný scénář pak proběhl také na základní škole v Dolních Břežanech. Tam přechod na distanční výuku taktéž zvládli. Na možná omezení se připravili už během letních měsíců. Dovybavili se počítači, takže na to byli dobře připraveni a my jim můžeme jako zřizovatel pomoct tím, že mají dostatek finančních prostředků na to, aby byli technicky vybaveni. Kraje dostali v rámci nastalé situace za úkol vyčlenit také zařízení, která budou nadále fungovat pro děti pracovníků integrovaného záchranného systému a dalších pracovníků v první linii. Středočeský kraj jich vytipoval celkem 34. Pečovat v nich budou o děti od 3 do 10 let v maximálně 30 členných skupinách. Jan Varga, Televize Praha. Ve Vsetínském Luhu 3 začala 7. etapa regenerace sídliště. Práce by tu měly skončit na jaře příštího roku. Zároveň tak bude završena i celková postupná oprava celého sídliště. Dokončujeme 7. etapu regenerace sídliště v Luhu, která je zároveň etapou poslední. A tato etapa je v hodnotě 5,23 milionů korun, včetně daně z přidané hodnoty. A z této částky zhruba 2,5 milionů korun budeme čerpat ze státního rozpočtu jako dotaci. Většina prací bude probíhat v okolí domu na ulici Svornosti 1811. Ještě letos by mělo dojít k úpravě parkoviště, opravě zpevněných ploch a odvodňovacích žlabů. Další práce potom by měly probíhat v příštím roce a konkrétně by se mělo jednat o multifunkční hřiště a jeho výstavbu a taky dalších 2 dětských hřišť pro věkové kategorie dětí od 2 do 6 a taky od 6 do 12 let. Práce na celkové revitalizaci sídliště Luh probíhaly postupně a i když teď bude dokončena 7. poslední etapa oprav, museli jsme se zeptat, jestli práce nepřejdou plynule znovu k první etapě z důvodu nutnosti oprav už revitalizovaných částí Luhu. Ta revitalizace probíhala od roku 2015, takže myslím si, že určitě trvanlivost těch úprav je větší než 5 let. Chystáme se naopak, že bychom v tom příštím roce chtěli získat stavební povolení na úpravy sídliště na Rybníkách a v roce 2022 už se pustit potom do oprav sídliště na Rybníkách, které ty úpravy velmi potřebuje. Na městském hřbitově na Hýbli obvykle startují intenzivnější práce na úpravách hřbitova asi měsíc před dušičkami. Udržují se trávnaté plochy, opuštěné hroby i cesty. Tento hřbitov je navíc specifický velkým množstvím vzrostlých stromů, což bez pochyby přidává na jeho atraktivnosti. Na druhou stranu ale klade větší nároky na údržbu. Protože těch cest je tady opravdu hodně a nám teda pomáhá, že vlastně jsou tady i asfaltové zpevněné cesty,
takže tady můžeme využít práci naší zametací techniky. Zbytek cest, které jsou jenom štěrkové, musí zvládnout uklidit zaměstnanci. Pomocníky jsou jim zejména košťata. Opodál svou práci odvádějí také blízcí zesnulých. Ti se například snaží zamést či očistit kámen pomocí kartáče nebo jinak upravit hrob. My vlastně necháváme zapnutou vodu na všech těch našich hřbitovech, i když to nese sebou určité riziko, třeba zamrznutí, ale snažíme se vyjít těm návštěvníkům stříc, aby si vlastně v klidu mohli ty hroby umýt. Voda se pak vypíná až po dušičkách. Od srpna navíc platí nový řád veřejných pohřebišť, který podrobněji zakotvuje práva a povinnosti nájemců a uživatelů hrobových míst. Na hrobovém místě není možné vysazovat vzrostlou zeleň nebo v těsné blízkosti. Je to tam jasně specifikované, co mohou, co nebo jaký má parametry hrobové místo, jaká evidence, kdo je správce. V souvislosti s památkou zesnulých městská společnost počítá i s nárůstem množství odpadů. Zvyšují se tak počty svozu velkoobjemových kontejnerů. A tady v Ústí nad Orlicí ještě navyšujeme i počet kontejnerů. Vlastně umísťujeme navíc jeden kontejner na střed toho hřbitova, aby všichni ty návštěvníci to měli co nejblíže k tomu kontejneru. Tento hřbitov je pro veřejnost přístupný v kteroukoliv denní dobu. Bezpečnost je řešena veřejným osvětlením, řádným osvětlením komunikací. V Ústí nad Orlicí je hřbitov osvětlen kompletně, jsou posíleny hlídky městské policie. Pokud letos i díky případným omezením souvisejících s vyhlášením nouzového stavu nebudete moc navštívit své zemřelé příbuzné, nezoufejte. Postačí, když si na ně vzpomenete i v kruhu rodiny v pohodlí svých domovů symbolickým zapálením svíce. Josef Augusta Zdeněk Burián. No s tím tě můžu seznámit. Se Zdeňkem Buriánem, to je můj kamarád, no. Taky jste jako malé děti se zatajeným dechem listovali knihami o pravěku a prohlíželi si ilustrace pravěkých zvířat a lidí od Zdeňka Buriana. Pak je právě pro vás určena nová výstava Prostějovského muzea s názvem Cesty do pravěku aneb ve stopách Zdeňka Buriana. Ve stopách Zdeňka Buriana kráčí 5 současných výtvarníků, kteří se zabývají vědeckou obrazovou rekonstrukcí, někdy se tomu také říká paleoilustrace, a znamená to zobrazování pravěkého života, pravěkého rostlinstva, pravěkých zvířat a také samozřejmě předchůdců člověka. Ovšem, nejen uměleckým způsobem, ale v návaznosti na vědecké objevy. 5 výtvarníků založilo v roce 2014 volné sdružení PAS, neboli Paleo Art, Art and Science, tedy Paleo Art, umění a věda. Jejich cílem je přiblížení vědecké práce veřejnosti prostřednictvím umění. Jsou to 4 malíři, k nímž patří pan Pavel Dvorský, pan Petr Modlitba, pan Jiří Svoboda a pan Jiří Teichmann. A jeden z těch členů toho pasu je pan Jaroslav Bažant, který vytváří trojrozměrné modely pravěkých zvířat a pravěkých rostlin. Právě uznávaný český malíř, představitel vědecké ilustrace Zdeněk Burián, se stal inspirací těmto 5 výtvarníkům. Tito umělci vlastně pracují na svých dílech v jeho duchu, samozřejmě ale ve spolupráci se současnými paleontologi a geologi. To znamená, že se nejedná pouze o umělecké stvárnění těch věcí, ale má to i reálný vědecký podklad. Výstavu doplňují také fosílie, neboli skameněliny z archivu Prostějovského muzea. Nechybí ani Burianovy školní výukové tabule o pravěku. Na své si přijdou i děti. Pracovníci muzea pro ně připravili zajímavý program. Nachystali pro ně pexeso, obrázkové kostky a také zapůjčili z Podhoráckého muzea v Předklášteří modely dinosaurů.